Startovní číslo 37. Čau, Davide. Čau. Davide, těšíš se dneska? Jo. A bude to v pohodě? Dobře. Hele, zatím to šlape, ale ne? Jo. Táta je tady, dělá servis. Jo. Takže držíme palečky, uvidíme se na rampě, jo? Jo. Tak jo, Davide, hodně štěstí, chlape. Jo. Startovní číslo 37. 37. má další z ročníku 2010, 11, 12. Kačer David. Takže jo, Davide, vydaj se na start. Takže na rampě máme startovní číslo 37, dále na kačera. Zvu na startovní rampu startovní číslo 92, Honzka Šamela. Yeah.
Davide, na dálku jenom, všechno OK? Jezdilo se dneska dobře? Tak jo, holky tě dají ceny. Takže dámy a pánové, startovní rampu opouští celkově 21. David.